Dobrý den, v tomto videu si probereme sekci startovní čísla. Jak už sekce napovídá, že se bude točit kolem startovních čísel. Na možnost tady je vybrat, zda bude startovní číslo viditelné ve veřejné startovní listině. Převážně to nedoporučujeme, protože v případě nějaké změny, respektive když se závodník před tou změnou podívá, zjistí si své startovní číslo a pak v den závodu si ho bude pamatovat, může dojít k mýlkám. Ale pokud je to pro váš závod nutné, můžete startovní číslo ve startovní listině zveřejnit. Další část je vynechání startovních čísel. Například pokud používáte startovní čísla, které opakujete, například vesty nebo takový ty látkový startovní čísla, může se vám stát, že nějaké startovní číslo, například 13, 21, anebo 156 vám můžou chybět. Proto je zde můžete vypsat a systém taková čísla nebude automaticky přidělovat. Pokud upravujete startovní čísla, to znamená, že jste startovní čísla už přidělili a potřebujete je upravit, můžete nechat celý systém přegenerovat pro váš závod startovní čísla. Dejte si pozor, pokud jste dělali nějaký zásahy, tak se tyhle zásahy budou taky přepsány. To znamená, pokud nějaký závodník měl startovní číslo na vyžádání, tak ho systém přepíše a aktuálně se čísla přiřazují podle datumu úhrady. To znamená, ten, kdo zaplatil jako první, má 1, ten, kdo jako druhý 2 a tak dále. Takže při přegenerování bude podle této logiky přidělené startovní číslo. Další část jsou startovní čísla k tisku. Systém to umí, ale ještě nemáme zpracovanou administrativní část, to znamená, abyste si to dokázali nastavit sami, ale pokud byste o to stáli, stačí nám dát vědět. My vám pošleme pokyny, podklady, jak a co vytvořit, vy nám je pošlete vyplněné zpátky a tuhle sekci společně zprovozníme a začne fungovat. Jinak to funguje tak, že pro každého závodníka se vygeneruje jeho vlastní startovní číslo na základě podkladu, který si vyměníme, a pak si může každý závodník to startovní číslo sám vytisknout, anebo případně vy je můžete tisknout pro závodníky. Tak, to je ze sekce startovní čísla vše. Přeji příjemné nastavování.